Ahoj, mami. A krásný večer vám všem ostatním, kdo zrovna jak si nejste moje maminka. Já se jmenuji Ondra a před pár lety mi byl diagnostikován takový poměrně vzácný syndrom. Totiž studuju fyziku. Je to nevyléčitelné, takže s tím pravděpodobně i umřu. Nicméně nemusíte se bát, není to nakažlivé. Byť bych byl občas docela rád, když by to nakažlivé bylo. Možná znáte fyziky jako takové pološílené excentrické postavičky z různých filmů a seriálů. Oni tam dělají většinou také crazy věci, že jo? Nicméně, když by někdo natočil film nebo seriál o mně, tak by to byl asi docela zásadní tržní propadák, protože já takhle navenek nedělám vůbec nic audiovizuálně atraktivního. Jak by vám ostatně určitě potvrdili kluci, co natáčeli ten můj medailonek, který nakonec vyšel spíš jako takový předvolební spot trošku. Zkrátka není o čem točit, nic mi nevybuchuje pod rukama zatím. Nepracuju s žádným silným laserem, kterým bych si mohl něco důležitého uříznout. Dokonce ani nekonstruuju žádnou zbraň, která by střílela nějaké smrtící paprsky a vyvraždila půlku lidstva. Co já naopak dělám, je, že já jenom takhle jako sedím a čtu. Recykluju myšlenky, které už někdy někdo měl. Snažím se v nich najít nějaký smysl. No a když budu jednou, až vyrostu hodně dobrý, tak třeba přijdu s nějakou svojí vlastní supermyšlenkou, kterou bude recyklovat zase někdo 100 let po mně. Ta kratochvíle, které já se věnuju, se jmenuje kvantová teorie pole. Znáte nějaké pole? Třeba elektromagnetické pole jsem myslel třeba. Gravitační pole, ano, Královo pole, to je naše stálice tady v Brně, že jo? Černá pole, to je ale množné číslo, já jsem myslel jednotné. Moje oblíbené pole je bramborové pole. Protože bramborové pole, ač to může znít jako překvapivě, tak bramborové pole nám může posloužit jako velmi přirozený most mezi zemědělstvím na jedné straně a fyzikou na straně druhé. Když si představíte, že takhle se postavíte na kraj bramborového pole a zadíváte se do dále, tak zjistíte, že je to děsná nuda. Vyzkoušeno za vás. Jo, že jo, nějaké, já nevím, kopečky, hlína, šutry, fuj. Nicméně, když se někdo nenechá odradit a prozkoumá to bramborové pole v měřítcích, řekněme, centimetrů, tak zjistí, že z toho bramborového pole vyrůstají takové děsně cool věci. Říká se jim brambory. Vypadají zhruba nějak takhle. Jo, já vám je nechám kolovat teda, aby... Někdo si myslel, že tam třeba roste bramborová kaše nebo něco takové. S fyzikálním polem je to podobné. Když se na fyzikální pole podíváme z dálky, to znamená klasicky, tak jediné, co vidíme, je, že v každém bodě v prostoru nám visí nějaká hodnota, jo, jako je tam nějaké číslo, nebo nedej bože nějaký vektor, nebo něco více rozměrného. Ale když se na některá pole podíváme v měřících vzdáleností, které jsou 10 miliard krát menší než vzdálenost jednoho konce brambory od druhého, tak zjistíme, že i z toho fyzikálního pole mnohdy vyrůstají takové maličké fyzikální brambůrky, kterým učeně říkáme kvanta, anebo taky civilněji částice. No a abyste neřekli, že vám tady posíláme jenom nějaké stupidní kvanta bramborového pole, tak já jsem si přinesl něco, čemu jako tak pracovně říkám kapesní generátor fyzikálního pole. To zní děsně cool, já vím. A funguje to jako ve filmu. Zmačne se čudlík a vyleze pole. Tak já to zkusím, jestli mi neselže technika, jo. Ha, dobrý. To je ono. Dobrý, že? Co? Dobrý. A to, co vidíte, je vlnění elektromagnetického pole ve viditelné oblasti. A my ho klasicky popisujeme jako, že takhle nám lítá vektor elektrické intenzity, kolmo na ně vektor magnetické indukce, no a takhle to letí celé po prostoru a šíří se to rychlostí světla, což je teda děsný šok vzhledem tomu, že je to světlo, jo? Jenomže, když bychom chtěli popsat interakci světla třeba s takovým atomem, což je zatraceně mrňavá věc, tak zjistíme, že ono nám to nevychází jinak, než že to světlo je ve skutečnosti vážně tvořeno takovými maličkými kousíčky energie, kterým říkáme v případě elektromagnetického pole fotony, a to jsou právě ta kvanta. Takže já vám tady nechám kolovat i generátor kvantového pole. Jestli chcete znít jako fančmekři, můžete tomu říkat generátor dvoukalibračně symetrických polí.
které neznabozy, kacíři a inženýři považují za pouhý matematický konstrukt. Standardní model částicové fyziky, což je jedna z nejpokročilejších široce uznávaných fyzikálních teorií, byť má své mouchy, nám říká, že takovýchto fyzikálních brambůrek jsou jenom dva druhy a z nich je tvořen celý ten náš vesmír, který my tady okolo sebe máme. Jedním druhem jsou bozony, které rostou na bozonických fyzikálních polích. A tím druhým typem jsou fermiony, které rostou na polích fermionických. Zatímco bozony, pokud se přeneseme přes takové ty kvantové stálice, jakože ta částice tak trochu někde je a nikde není jako tak úplně, tak bozony se chovají poměrně kultivovaně a dá se s nima docela dobře počítat. Na druhou stranu fermiony, civilně řečeno, fermiony se chovají jako pěkné hovada. Fermiony jsou děsně háklivé na svůj osobní prostor. Já bych to tak připodobnil, že šťastnější z nás jsem přišli v párech a teďka vy, co máte tu možnost, tak třeba sedíte vedle té své drahé polovičky, my si to pak vyzkoušíme doma. A když by tady byla trošku větší tma, tak byste si třeba sesedli na to jedno sedátko a vymysleli byste si nějaký alternativní program, jako něco lepšího třeba, než poslouchat mě. Nicméně, když byste byli fermiony, tak se na to jedno sedátko nedostanete a přesto najede pomyslný kvantový vlak. Tohle divné chování fermionů dost značně komplikuje jejich matematický popis. A proto za posledních několik desítek let dali ti nejchytřejší lidi hlavy dohromady a vymysleli takovou teorii. Oni si řekli, kdyby bylo těch hodných bozonů víc než těch zlých fermionů, tak by to bylo moc hezké na to, aby to byla pravda. Na druhou stranu, když by bylo víc zlých fermionů než hodných bozonů, tak by to bylo ještě horší, než už to je. Tak si řekli, tady bude nějaká symetrie. Co kdyby každý ten bozon měl své zlé zvrácené fermionické alter ego a naopak každý fermion by mohl mít své hodné andílkovské já? Tahle myšlenka jim přišla tak super, že ta alter ega nazvali superčástice. To znamená, každý fermion má svůj hodný bozonický protějšek. Například elektron, což je typický fermion, bude mít svůj superelektron, který vypadá úplně stejně jako elektron, jenom se chová normálně. Matematika, kterou se tohle celé popisuje, se jmenuje supermatematika. Je to děsuplný guláš mezi námi. No a kdyby pořád ještě někomu nedocházelo, jak strašně super to je, tak celá ta teorie se jmenuje supersymetrie. Chtěl bych vám předat takový úhel pohledu. Nám se zdají zákonitosti kvantové fyziky jako děsně neintuitivní a hrozně divné, jakože neznáme to z toho našeho světa. A je to tím, že my jsme tak trošku alibisti. My žijeme na rozhraní dvou takových velkých teorií, do jejichž detaily nám naše smysly nedovolují poznat. Na jedné straně je to právě kvantovka, na druhé straně je to relativita. No a my jsme si tak řekli, jakože tak na kvanta jsme moc velcí, Planckovu konstantu hodíme k nule, na relativitu jsme moc pomalí, rychlost světla bude nekonečná, jak jsme si to tak pěkně znásilnili a říkáme tomu newtonovská mechanika. Nicméně, až půjdete studovat fyziku, tak hned ve druháku budete počítat hned ve dvou předmětech takový příklad, jak dlouho by byl schopen existovat atom, když by se řídil zákonitostmi klasické newtonovské fyziky. Já vám to prozradím, ať to pak nemusíte počítat. Je to asi 10 na minus 9 sekundy. To je 0,8, 0 a 1 na konci v sekundách. A když si představím, že bych se jednou chtěl oženit a postavit si dům a pořídit si psa, tak stíhat to za 0,00000001 sekundy je docela šibeniční termín, byť jsem docela zvyklý na deadliny. Takže já jsem jako šťastný, že nám ta kvantovka podrží ty atomy stabilnější mnohem déle. V tomhle kontextu by nás nemělo překvapovat, že když se takových kvantových divně se chovajících částic sejde na jednu hromadu, třeba 10 na 28, tak se začnou chovat jako buchtičky s krémem, nebo třeba, já nevím, dvojka veltlínu, nebo něco, nějaký totálně klasický objekt z našeho totálně klasického světa. Rád bych se s vámi rozloučil citátem nositele Nobelovy ceny za fyziku, Richarda Feynmana, čímž bych zároveň rád ospravedlnil, proč se tomu teda věnuju a proč je to zajímavé. Richard Feynman kdysi prohlásil, že fyzika je jako sex.
Má nějaké praktické důsledky, ale kvůli těm to neděláme. Děkuji za pozornost.